Výměna manželek by se mohla řadit k jedné z nejšílenějších reality show u nás. Její účastníci se mnohdy dostali do fyzického konfliktu a jiní to vnímali jako jednoduchý způsob ke slávě. Bohužel výměna manželek má i dost temnou stranu. V několika epizodách se některé rodiny na dobro rozhádaly a v horších případech úplně rozpadly. Proč se tolik lidí rozhodlo reality show podstoupit a jak vypadají ty nejhorší případy z výměny manželek? První dvě ženy v České republice, které na vlastní kůži poznali projekt Výměna manželek. První díl Výměny manželek se na Nově odvysílal 5. září v roce 2005. Stejně jako mnoha jiných reality show, i koncept tohoto pořadu byl propůjčen ze zahraničí. Původně se jednalo o britskou show Wife Swap, běžící na Channel 4. Avšak Nova není ojedinělým případem. Práva si koupilo přes 20 stanic po celém světě. Jak ale výměna vlastně funguje? Na začátku pořadu se objeví dvě rodiny a jak už název vypovídá, manželky se prohodí. 10 dní žijí v novém prostředí a musí se vypořádat s místní zvyky a režimem. Prvních 5 dní manželky mají jako podmínku žít podle rodiny, u které bydlí. Druhou polovinu si však mohou nadiktovat sami a zbytek rodiny by jejich nová pravidla měl respektovat. Následně se páry sejdou u jednoho stolu a mezi 8 očima proberou své pocity. Během celé doby se po bytech a domech pohybují kameramani, režisér, technici a další asistenti štábu, aby zachytili každou peprnost. Na konci reality show následně účastníci vyjdou s celkovou částkou 150 tisíc korun. Stojí ty peníze ale za to? Výměna manželek se za dobu své skoro 20leté existence stala svědky mnoha bizárů, kontroverzí a podivných momentů. Střetnutí dvou rodin se často přenese v kolizi dvou odlišných světů, což ne vždy dopadne dobře. V lepších případech, když se rodiny s novou manželkou nesedly, skončilo to hádkou. Avšak i při ní občas mohly padat ostrá slova, což byl případ Pavly s Michalem. Pavla Michalovi vyčítala jeho chování k vlastním synům. Cholerický Michal se začal chovat nepříčetně. Pronesl, že kdyby Pavla byla jeho manželka, tak by ležela na zemi v krvi. Dál vyhrožoval, že ji hodí do bazénu a zakončil to hysterickým smíchem. Směj se, skončíš bazénu za chvíli celá. Jsi magor, to je ty jsi p***a. Nevšedním pobytem si prošla i teprve 18letá matka Katka, která zavítala do rodiny se 17letým synem Adamem. Dělili je tak od sebe pouhý rok, ale oba žili v úplně jiných situacích. Katka si dělala srandu z Adama, že poslouchá Justina Biebera a označovala ho za homosexuála. Adam se s ní nepohodl a nakonec z bytu odešel. Katka prohlásila, že na ní žádný 17letý fracek nebude řvát, což je poměrně úsměvné, když je pouze o rok starší. 17letý fracek tady na mě nebude řvát, nějaký Adamova máma Dana mezitím u Katky doma narazila na několik dní nevynesený koš, kočičí výkaly a omlácené zdi. Katčina rodina se o svoje bydlení zrovna nejlépe nestarala. Jindy však počáteční konflikty mohou vyústit ve šťastný konec. Když se do reality show přihlásil řidič kamionu Martin se svou manželkou Terezou, netušili, že na ně bude čekat gay pár Patrika a Kamila. Martin na rovinu řekl, že je homofob a k Patrikovi od počátku choval nenávist. První den se s tím nemohl srovnat a homosexuály označil jako sektu, kterou neuznává. Přece ho nezabiju, že jo? Kopat díru na zahradě kvůli němu nebudu. Po 10 strávených dnech s Patrikem však Martin změnil názor. Mezi 8 očima páru sdělil, že si myslí, že by byli schopni vychovat dítě lépe než některé heterosexuální páry. Přesvědčil jsem se teda, že jako se dokážete postarat, že asi byste dali jako tomu dítěti víc než třeba některý heteropáry. Pak se ale může stát to, že hádka neskončí jenom u slov a na řadu dojdou pěsti. 57letý Mirek a motorkář Luboš se do sebe při finálním rozhovoru pořádně pustili. Mirek pomlouval Lubošovu manželku Dominiku a tvrdil, že je líná jako prase. Luboš si nenechal líbit takové výroky o jeho ženě a situaci eskaloval. Po výměně rodin se dostal Mirek do problému i se svou manželkou Marií, která po něm chtěla, aby kvůli své výbušnosti navštěvoval psychologa. Mirek se tak odstěhoval do altánku na zahradě a měsíc s rodinou nemluvil. Nakonec však manželku uposlechl. Krotil svou agresivitu a dali se zase dohromady. Oba muži si z rvačky sice odnesli pár modřin a šrámů, ale jednou během natáčení došlo ještě k něčemu horšímu. Soutěžící si sáhnul na život a bohužel úspěšně. Epizoda nebyla nikdy odvysílána. Policista Stanislav před oběšením napsal dopis, ve kterém sdělil, že režisér pořadu mu vyhrožoval obviněním z rasismu, následným vyhazovem z práce a zatčením v přímém přenosu. Doufám, že mě pochopíš. Hrozí mi trestní stíhání z výměny manželek a já bych to asi nevydržel. Omlouvám se, že je to v tuto nevhodnou dobu. Rozděl peníze, jak uznáš za vhodné. Myslím si, že to bude lepší
větší než ostuda a trpění na obou stranách. Budu na vás myslet a kontrolovat. Doufám, že naše děti vychováš a budou mít vlastní děti. Moc bych si to přál. Miluji tě a naše děti. Celý případ skončil u soudu. Ostatní účastníci tvrdili, že si je režisér bral po jednom do ústraní a tam jim sdělil, co chce, aby pronesli před kamerou. Stanislav údajně chtěl své působení v pořadu předčasně ukončit. Režisér tak měl sáhnout po této nemorální taktice, protože ho v pořadu chtěl udržet. Přesto ho soud zprostil obžaloby. Zůstává tak otázkou, zda se ve Stanislavově životě nedělo i něco dalšího, o čem nevíme. Daleko trestního činu neměla ani cholerická soutěžící Lucie. Matka osmi dětí se neudržela a mezi osmi očima jí přetekla trpělivost. Po konci výměny se rozešla se svým dosavadním manželem a vyměnila ho za odsouzeného vraha. Došlápla si na ně i správa sociálního zabezpečení, která je přijala vyšetřovat. Samotná Lucie po vzoru manžela taktéž zavítala do věznice. Vyhrožovala známému, že mu uřízne hlavu. Kdo se naštěstí s podobnými výhruškami potýkat nemusel, byla Jana, která stojí za nejlegendárnější hláškou z celé výměny manželek. Mačkáš mi hada, v jednu chvíli obletilo celý internet. Dodnes ale spoustu diváků neví, jaký je pravý kontext za touto hláškou. Chovatelka hadů Jana, která se často povzbuzovala nelegálními látkami, rozpoutala románek ve své nové rodině s manželem Tomášem. I přesto, že spolu spali v jedné posteli, tak ani jeden z nich neodmítl, ale ani nepotvrdil, že by k něčemu došlo. Po návratu do svých domovů se Jana rozešla se svým dosavadním přítelem Romanem, přičemž vznikla proslulá hláška. Rozchod proběhl i u Tomáše se Sabinou a rozdělili si mezi sebe děti. Nicméně krátce poté Jana začala Tomáše pomlouvat a zkamarádila se s jeho původní manželkou Sabinou. Tomáš naopak Janu obvinil z krádeže a šňupání omamných látek. Pochybné aktivity prováděla i soutěžící Věra. Rodina se nacházela ve špatné finanční situaci. Její manžel nepracoval a museli se starat o čtyři děti. Aby rodinu uživila, tak paní Věra se živila jako lehká dívka. O své práci pověděla dětem, ale manžel o ní netušil. To se změnilo, když se rodina zúčastnila výměny manželek. Po odvysílání epizody o Věře vyšlo pár článků, kterých si manžel všimnul. A jak na to reagovala Věra? Byli jsme finančně v hajklu. Můj muž nepracoval, takže nebyly finance, takže jsem to prostě dělala. Moje děti to vědí a chápou to. Je to práce jako každá jiná. Já nevím, co každý řeší. S Věrou sdílela jméno i další soutěžící, která se pro změnu proslavila svým postojem k hygieně. Její čtyřčlenná rodina bydlela v jednopokojovém bytě na ubytovně. Po výměně překvapený Jiří nabídnul Věře kartáček na zuby, protože ji neviděl ani jednou ráno navštívit koupelnu. Tato ale odmítla, jelikož si zuby nečistí. Po změně režimu, kdy si mohla diktovat podmínky, si akorát požádala, aby jí bylo povoleno si při snídani zapálit. Když to nemohlo být ještě horší, tak soutěžíci zjistili, že Věra je těhotná. Poté, co se to druhá rodina dozvěděla, tak zavolali správu sociálního zabezpečení. Věru po natáčení začali pravidelně navštěvovat kontroly, každopádně děti nevzali. Čistotou zrovna nezářila ani rodina z 10 zvířaty v garzonce. V miniaturním bytě 1+KK chovali 3 psy, 3 králíky, 3 morčata a ještě kočku. V bytě se tak neustále rozléhal silný a nepříjemně pachoucí odér. Táta Matyáš naopak lovil oběd z popelnice. V jedné epizodě pozval hostující manželku Andreu do free shopu a skončili poblíž kontejneru, ze kterých Matyáš vybral kopu ovoce. Andreu následně přesvědčil porovnáváním jeho nálezů s kupovanou zeleninou. Těžko říct, zda by někdo dokázal poznat rozdíl. Daleko větší rozruch bezesporu způsobil pár Ivy a Mariana, kteří se od sebe dělí 28 let. Ivě v době natáčení bylo pouhých 17 a Marianovi 45. Už tehdy spolu měli jedno dítě. Iva otěhotněla krátce po svých 15 a nastěhovala se k Marianovi. Jejich vztah rozpoutal hněv po celé republice. Vyšlo o tom nespočet článků a negativní postoj k jejich milostnému životu projevilo tisíce diváků. I přes obrovskou vlnu kritiky, které pár čelil, jsou dodnes spolu a narodilo se jim další dítě. Kontroverzním párem se stal i Patrik s Nikolou. Nikola už nemohla s panovačným Patrikem vydržet. Mezi osmi očima se rozbrečela, zatímco se Patrik pral s druhým manželem a chtěla se s ním rozejít. Poté za ní Patrik dorazil na koleni s prstínkem v ruce a požádal jí o ruku. Nikola mu tehdy dala ještě šanci, ale hned o 3 dny později si Patrik vzal dceru a Nikolu z domu vyhodil. Jak je při reality show zvykem, tak se i ve výměně manželek ukázaly některé celebrity. První známější tváří se stal kubánský módní návrhář Osmany Lafita, který do pořadu zavítal se svým partnerem Gujem. Po něm následoval například Jan Bendík, Jaromír Nosek či Ornella Kotková. V show se ukázali v dobrém světle a byli schopni se poprat s povinnostmi v pořadu. Kdo se s tím ale nezvládl vypořádat, byl MMA zápasník Gábor Boráros. Výměnou manželku si ani nenechal sáhnout na dítě a udělal si z ní vlastní služku.
Téměř všichni účastníci se do výměny manželek hlásí z vlastní vůle a vědí, do čeho jdou. Kdo si tohle ale kolikrát nemůže uvědomit? Součástí téměř každé epizody jsou děti, kterým je často pod 13 let. Právě tyto epizody mohou postihnout nejvíce. Celý internet má šanci vidět, v jak tragických podmínkách vyrůstají, což se na nich v budoucnu nemusí nejlépe podepsat. Jak snášejí, že jim matka na 10 dní odjede a nemohou si s ní ani zatelefonovat? V některých dílech navíc u výměných partnerů narazí kosa na kámen a domov se promění v místo hádek, nadávek, naschválů a dusné atmosféry. To, co rodiče vnímají jako zajímavé zpestření, může pro děti znamenat dost drsný šok. Děti obecně těžko snášejí konflikty a hádky v rodině. Kritiku vlastní rodiny nemají rády vůbec. Rodina je jejich bezpečný svět a přístav, který by neměl nikdo špinit. V dětech to vyvolává úzkost, pochybnosti a vztek. Může to mít velmi negativní vliv na jistotu, že rodina dítěte je v pořádku. Mladší prepubertální děti to bude ohrožovat, pubertální výrostky pak zahambovat. Sice i oni už jsou ke své rodině kritičtí, ale určitě ne veřejně. Budu rád, když zvážíte odebírání tohoto kanálu a vidíme se zase někdy příště.